jste neposluchy. Já jsem vaše maminka. Máma, klepe z maminka. Jak? Pojď mi to ukázat. Takhle se můžete to znát. Klepi, klep, klepi, klep. Bůh to zkouší. Bůh klep. Bůh to klete. Klepi. Nevidíme, když ťukáš, aspoň v okně se nám ukáš. Máš dvě rohy, bílou bradu. Mám jen břicho plné hladu. Maminka nám nosí domů sladké míčko ve mlýnku. Ty jsi vlk a lhář si k tomu. Vydáváš se za maminku. Jí si tam, kdy jste jí lháří, kde se vlkům dobře daří. Zavrčel vlk, bouchlo brátky, stálo ocas, běží zpátky. Slyšte, když ty zbrátek není, už se perou o lupení. Ne, ne, ne! Zvířátka a loupeníci, František druhý, jednou domov opustili. Kozel, kohout, kočička, šli celý den a nespatřili cestou ani človíčka. Pořád stejnou notují, na lidi si stěžují. Kikirí, kikirí, hneď mám starou my čtyři. Mňauky, mňau, mňauky, mňau, u nás ptáky nebudou. Mé, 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 s lidmi už být nechceme. V lese nejdem živobytí, kočička si ptášky chytí. Kohout jádry bude žít a ten kozel najde trávy ještě lepší než lidí. Nic nám se s tím nezastaví, kikiriki, mňau. Mé, mé, lidem smát se budeme. Večer nemohli už zpátky, les se zavřel za zvířáty. Les je večer jako živý, vítr učí mu živý. Měsíc ho byt cvičí v tanci a na zádech svatojáci hvězdy z nebe snášejí. Její čím dál smutněji a jak jdou lesem tmou, levá pravá přední zadní. Pozor, pozor, neupadni! Tam probleskla houštní zářez zajásala zvířátka. Sestra se začne krátka, budem za svým hospodářem. Došli k staré chatoči, okem se světlo vidět, kozel všechny oslyší. On chce vidět, kdo tam žije, kočka také koho zvěděl. Pojď! Mačky, ty mě zamáčkneš! Kikiriki! Ne, ne! Zacrátíš mi, ne a ne! Jeden druhého tu šidí, ale koho od první vidí, vidí, jak tam ve světnici karty hrají loupeníci. Sedma k sedmě, osmá k osmě. Já teď nesu eso esu. Pum, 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 pum. A tak hrají, dupou křičí, o podkovu o káču, o záplaty o jehličí. Tom zamrčel kozel. Mé! Hráči vyskočili z hřiny, předpeří se strachy hráči, byt nad oknem zahlízli hrozné zvíře. Má tři hlavy, jedno menší, druhé mňouká a třetí pokrvá. Utíkají lezy, žve svými karty rozhaní. Karty káča vlázlivá, živé houby padá mají. A že si je zvuknou chtějí, houby už je normální. Už je mají ještě krok, a to loupeříci skok, skok přes potok. Už to uvesal za potokem, oddychují, jdou jen s krokem. Už mají dost lesa, praní zpátky, nevrátí se za ní. A svý mámka, přesto, že by dál už nevelez na jižnou. Mňau, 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 a tu kohout vesele překřičel své přátelé. Kikiri, kikiri, je tři čtvrtě na čtyři. Zvítá, zvítá, za chviličku vesele jdou po sluníčku. A jak jdou lesem tmou, levá, pravá, přední, zadní. Pozor, pozor, neupadni. Mezi poli vraní záři vracejí se k hospodáři. Teďka, když jsme u těch zvířátek a bylo jich tolik, tak vám zaspívají písničku, Když jsem já sloužil. Tak, Brani, tři, čtyři. Když jsem já sloužil, to první léto, vysloužil jsem.
něco vidíš. Mámo, ty jsi slepá. Dětku, ty nežidíš. Vnučko. Vnučka, pejska. Pejsku. Pejsek, kočku. Kočka. Kočka, pejsku. Vnučko. Šipky. Neslyšíš? Když jsi byla dlouhá chvíle, popsala si rozpustila. A druhá kočkou, kočka, pejskem. Pejsek. Vnučkou, vnučka bábou, děde prázdné, bába dětkem, děde prázdné, vysvětlou nikoho se nevzděl, vzdělali mát. A tak si ty jistě, jak se podníky teď sně. Thank you.
jsou holí jako jídeli, vlastně je pýchali. O, nechce byli ze studny, já bych strašilo za uvý. To bude zima a mohli by být, tam žádný strašilo nemusí. Neboj se, Františko, neměj strach, můžeme zlobit v postýlkách. Začaly slobit holčičky, začaly se hejbat pámpičky. Hydla se Marta Františky. Podívej se tam do jíšky. Spánve, jak kdyby doutnalo, žluté oko se koukalo. Vandelskytka vylezla, hubenej pařád, ruka zlá. Odklopilo se poleno, odkrylo bílé koleno. A od pekáče od jídla plesklo na něčí chodidla. Na vždy, jak vysí lopata, koulí se hlava plešatá. V tom průvan fuk z podveří, chomáč sletaný kadeří. Vodě v kýblu uchopuje, poslouchá, voltec vystrkuje. Uhláku pohnul se uhlí, ozvalo se tam buhly, buhly. Já jsem strašidlo kuchyňský, koukám se, jestli holky spí. Pařáty modrý od smolky, natáhnuli se na holky. Holčičky ani nedutaly, zavřeli očička a hned spaly. Strašidlo řeklo, máte štěstí. A zmizela jak kapka dešť. Já jsem muzikant a přicházím k vám z české země. My jsme muzikanti, přicházíme k vám. Já umím hráti, my umíme taky. A to na housličky, jak se na ně hrá. Třeba to bude trošičku lepší. Já je musím pochválit, že se mi to podařilo.